Dnešní video je o mé peněžence. Já vím, zní to divně, že? Ale já vám chci ukázat, co já osobně nosím v peněžence a navíc je to dobrá možnost ji trošku vytřídit. Protože moje peněženka je tak trochu tlustá, plná, no, asi tak plná zbytečných krámů, jo? Takže, to je moje peněženka. Je od Michael Kors, na to jsem hrozně pyšná. Moc krát děkuji ještě jednou mojí mamince, že mě ji k Vánocům koupila. Tak. A vevnitř, aby nic nevypadlo, to vypadá asi takhle, jo? Hodně toho tam mám, vidíte. Tak začneme. Tady, tam kam přijdou peníze, tam nemám nic, jo? Škoda. Karty tady mám tady bankovní kartu, mám tady další bankovní kartu, mám tady třetí bankovní kartu, ale myslím, že tady ta už je stará. No, radši. Mám tady pojišťovací kartičku. Tak. A teď přijdou teď tady máme samý účtenky. Fakt si říkám, kde já toho tolik nakupuju. Co je tady to? Máme tady tankovací účet, pošta, jídlo, drogerie, Lidl a Tesco z Čech. Dobrý. Jo, takže bych řekla, že tady ty můžu vyhodit. Tak. Jízdenka. Od kdy? 31.12.2013. Jo, to jsem byla s mojí kamarádkou Kateřinou Štychelerovou, taky zdravím. To jsme byli v Německu, v Mnichově na Zugspitze a je to nejvyšší hora v Německu. No, taky. Nepotřebujeme. Parkovní lístek. Taky. Nepotřebujeme. Moje kartička s kreví, jakou mám krev. Mám BRH pozitiv. Jo, důležité. To nevyhodíme. Mám tady svoji kartičku, kdyby se mně něco stalo, jestli moje orgány můžou použít na záchranu jiných lidí třeba. Jo, tak to tady mám. Plněno samozřejmě. Tak. Tady je další účtenka. Už ty babo. Tak. Teď tady máme fotečky. Jedna moje fotečka, jo, na pas, potřebujeme. Pak tady máme fotečky, no. Rodičů, přítel, kamarádka, ještě jednou rodiče, takže fotečky musí být v peněžence a teď nepřijdou vyhodit. Vizitka, kde jsem si nechávala dělat ty fotky pasový. Taky důležitý, budu potřebovat zase další. Tak. Prášky na bolesti hlavy. Hodně dobrý mít peněžence. A můj průkaz na metro. Jo, takový hezký, ale moc nepoužívám. Tak. Mám tady svoji občanku. Českou. A mám tady i svoji německou občanku, jo? Já nevím, ale mně osobně se ta česká líbí o hodně víc. Hezčí barvy, možná se mně i líbí víc, protože prostě ta fotka je černobílá. Než tady ta. A myslím, že je i tenčí. Není taková, já nevím, prostě se mně líbí víc. Takže občanky, ty určitě nepřijdou vyhodit. Tak, teď koukneme. To vypadá takhle. Jo?
A teď toho tady máme hodně. Jsou zase samý účtenky a účtenky, ukaž. Tady máme účtenku. Sportcentrum Lunch Crown. Havana. Další Havana. Michael Kors, spodní peněženky. Nepotřebujem. A taky nepotřebujem. A tady to je... Jo. Já jsem teď minulý rok byla v letě v Dubaji a tam jsem si znova měnila ještě peníze. Takže daňový doklad z Dubaje. Taky už nepotřebujem. Dále tady máme lístky do kina. Další účtenky. Další lístky do kina. Další lístek do cirkusu, bych řekla. To ani nevím, co je. Jo, poukaz na 30 €. Na kurz ježdění v autě. Dobíjecí karta na telefon. Tak. A teď tady máme samý nezbytný na jídlo, na autobusy do Čech, na výměnu peněz v Praze, do Itálie, do střediska, kam vždycky jezdíme, Tize, v Rossolí na Mare. Potřebuju to? Ale jo, potřebuju. Tak. Další štus, to je tak nějaká parkovací karta, taky to nepotřebuju. Moje klubová karta od Passionata, nádherný spodní prádlo tam mají. Určitě to potřebuju. Nepotřebujem. Moje rabatní karta do DM. Velmi dobré, hlavně když hodně potřebuji kosmetiku. Doktor. Taky doktor. Potřebujem. Další jídlo. Nepotřebujem. Tetování, piercingy. To se může hodit vždy. Moje karta na nechty na gelový. Ještě 3 a mám 1 zdarma. No, ne 1 nehet, ale víte, jak to myslím? A další parkovací 2 karty. Tak, už nám tady zbývají 2 věci. Jeden lísteček, je na tom napsaný miluji tě. Od mého přítele. A parfémony. To jsem ho pořád u sebe. Tak. A ještě nějaký starý, ani nevím, co to je, školní průkaz. Jo? Krásný, vidíte? Ten si necháme. A jinak ještě bych řekla, že v tom byly nějaký fotky další. A to, jo, peníze tady ještě máme. Máme tady český peníze, 20. Máme tady někde určitě německý, 5 centů. Jsem hodně bohatá, já vím. A správně bych měla tady ještě mít 1 dirham z Dubaje ještě. Já vím, já jsem hrozně bohatá. A to byla moje peněženka. Chrastí už tam jenom peníze. Tak doufám, že se vám líbilo, co mám v peněžence. Já doufám, že už toho teďka v té peněžence nebudu mít tolik. A uvidíme se příště zase u dalšího mého videa. Třeba řekněte si, můžu vám ukázat, co mám v mobilu. Třeba to je hodně zajímavý, třeba ale vůbec. Můžu vám ukázat můj pokoj. Můžu vám ukázat moje oblečení, který taky není tak moc spektakulární, ale kdo ví? Nejoblíbenější knížka. Prostě si řekněte. Ale zatím, pa.